Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Literární tlachání, za kterým stojí Ondra Cupal a Kačka Benešová. Dneska si tady povídáme, a tenhle díl je bez obalu, a povídáme si o knížce Jednoho prosincového večera od francouzské autorky Delphine de Vigo. Ondro, já začnu hnedka z hurta a chci se tě zeptat, co hlavní postava. Byla nebo nebyla ti sympatická? Hele, já si myslím, že hlavní postava není úplně jednoduše, že jí nemůžeš říct, jako byla mi sympatická nebo nebyla, protože ona má na sobě nějaký, řekněme, etický, jako morální, jako pochybení evidentní, jako to tam je. Ale já bych si ji trochu zastal. Já si myslím, že jako není úplně jednoduchý, protože co mě k tomu přesvědčení vede. Jo? Myslím si, že člověk, který nikdy nebyl slavný, tak asi nikdy úplně nedokáže dost dobře se vcítit do člověka, který tu slávu získává, který ji zažil. A když člověk je slavný a lidi ho poznávají na ulicích a chtějí se s ním kamarádit a být s ním za dobře, tak se velmi často stane, že s ním chce být za dobře i někdo víc, než jak by třeba, řekněme, bylo záhodno. No, než by si třeba jako ženatý muž mohl dovolit, řekněme. Takže si myslím, že za prvý, jak ty ráda povídáš to o těch botách, že jo, a o tom... Nesuď člověka, dokud si část života neprošel v jeho botách. No, tak to bych tady rád jako zmínil tohle jako první věc. No a druhá věc je pak ta, že mu jako muž, že mu vlastně jako rozumím v tom, že ženská přitažlivost dokáže být strašně intenzivní a silná. A on se rozhodl, ty o tom potom budeš mít moc hezkou ukázku, vlastně prakticky ukázáno, jakoby, že se rozhodl k tomu, že teda i když měl poměrně, řekněme, promiskuitní život před svatbou a vůbec zkrátka měl rád přítomnost jako žen, tak se jako rozhodl, že teda potkal tu svoji životní lásku a že už s ní teda jako zůstane a tak. A potom to nějakým způsobem jako trošku jako hapruje, že jo, a má trošku jako problém to jako tomu dostat, tomu slibu, řekněme. No. Takže si myslím, že se na to jako nedá koukat úplně jednoduše, jakože ten člověk trošku jako zklamal, určitě jako zklamal hodně svých známých, respektive svoji manželku minimálně. A určitě svoji rodinu, protože ještě v rámci té rodiny jsou děti, oni mají 2 syny. Že? A jak se nakonec dozvíme, tak vlastně zklamal i tu svoji milenku, tu Sáru. Že? Takže on vlastně dá se říct, jako zklamal takřka jako všechny, který tam jako jsou pro ní důležitý, a já přesto na tu postavu nenahlížím jako bezskrze jako negativně. Což já občas jako mívám takovou tendenci, jako sklon k tomu ty postavy jako dehonestovat, ale tady u toho člověče jsem ti to pochopení jako fakt měl, protože, už mluvím dlouho, protože jsem se do ní dokázal cítit. Jo, ale já s tebou vlastně souhlasím, že mě ta postava na začátku nebyla úplně sympatická. Jak je tam popisovaný přesně ten jeho vztah jako k ženám a podobně. Mně trošku přišel jako takový ten milovník à la Abraham v nějakém filmu, jestli si vybavuješ, tak on tam má, že je vlastně hrozně na ženský. Takový ten Don Juan český. Přesně tak. No. A trošku mi to takhle přišlo, ještě je to podpořený samozřejmě tím, jak on pracuje v té reklamce a je to vlastně expert na dámskou konfekci a je tam pořád obklopený těma modelkama na obrázcích a je vidět, že pro tu... Sám si je hladí po večerech, když přesně. A že pro tu, že ta touha po ženách jako ho určitě velkým způsobem jako definuje. Ale vlastně jsem ho hodně potom vzala na milost, ať už skrz jeho pochybnosti o tom psaní. To mi třeba přišlo, to byl opravdu jako sympatický charakterový rys. Ale zároveň vlastně přesně člověk má pochopení pro tu... člověk je v dlouhodobém vztahu, najednou se mu ozve někdo z minulosti, někdo, kdo pro něj nějakým způsobem jako byl důležitý. A myslím si, že odolat té touze, kterou to v člověku může probudit, pokud samozřejmě ten kontakt přijde ve správnou dobu, což tady přišel. Ona mu napsala ve chvíli, kdy on byl jako autor vyčerpaný. Vlastně tak trochu musel jako umřít, aby se zrodil znova, aby mohl začít znova něco psát.
tak ten dopis vlastně přišel úplně v tu nejméně vhodnou dobu a on se tím nechal úplně pohltit. A člověk proto má jako velký pochopení, takže taky musím říct, že jsem ho vzala dost na milost. Tohle na tě skočím do řeči, mně přijde, že tohle je jeden z hlavních vůbec motivů celé té knížky, jako touha a jako odolávání, když ta touha přijde. Jo, že mi to přijde, že to je fakt jedna z věcí, která tam prostupuje tou novelou celou. Je to opravdu jeden z nejsilnějších motivů, který si myslím, že hodně útočí na ty emoce, byť je tam zmíněný jako mezi řádkama. Co se postav týče, co mně se hodně líbilo, bylo, že jak Sára, tak i Matěje mají hrozně zvláštní charakteristiku. My se o nich vlastně dozvídáme dost jako zvláštní věci. A k Sáře se potom ještě dostaneme, ale u té hlavní mužské postavy mě se tam hrozně líbila ta charakteristika skrz ty brýle. Jak on vlastně sám se v jednu chvíli rozhodl si ty brýle sundat a v určitou chvíli si je zase zpátky jako nandal, tak to mi přišlo jako hrozně symbolický moment. Já si totiž myslím, on stejně jako se zamiloval do Elise, rozhodl si ji naprosto vědomě a z rozumových důvodů si řekl, ano, tohle je láska a žena, s kterou já chci jako zestárnout. A odhodlal se k tomu, že si ji vezme a ukončí tím nějakou jako etapu svého života a začne novou, v který se cítí bezpečně. Tak takhle symbolicky vnímám i to sundání těch brýlí. A myslím si, mám tady dokonce ukázku, kdy si myslím, že je to docela explicitně řečeno. Cituju. Na vzdálenost delší než metr mu svět připadá jednoduchý a harmonický. Nikdy ho neurazí ani neosloví. Mimo domov si navykl stranit si věcí i lidí, držet si od nich odstup, aby mohl těžit ze svého omezeného, šetrnějšího vidění, které stírá všechny nerovnosti a skrývá před ním těla. Davům i dopravním špičkám se vyhýbá, do agentury chodí pěšky a systematicky se vyvarovává míst nebo příležitostí, které podněcují k promiskuitě. No hlavně ta poslední věta. Ta si myslím, že to úplně přesně rámuje a říká, že to byl jeden z těch důvodů, přesně. Proč teda se rozhodl, že ty brýle sundá, protože ten jeho okolní svět ho už vlastně trošku přestává zajímat a chce se věnovat hlavně tomu, co je mu blízko. Přesně tak. Já zatím cítím i tu blízkost těch nejbližších lidí. Že on se prostě vědomě rozhodl vstoupit do manželství a vlastně tím, že sundá ty brýle, tak se jako kdyby odsoudit k tomu, aby k němu nepřicházely ty okolní vlivy, které by ho mohly lákat. Ty se tam nerozproudila opět ta jeho touha. Přesně tak, což se mu ne úplně povede. Teda. Tak brýle, nebrýle. Ale ještě navážu, protože stejně tak hezký je i moment, kdy on si ty brýle znovu nandá, což je o pár desítek stránek, ale ne o tolik později. A myslím si, že tady se autorce povedlo to vykreslit úplně skvěle a myslím si, že se v tom hodně uvidí lidi, který brýle nosí, což jsme teda my oba dva paradoxně. Cituju. Avšak ani přes dioptrické brýle mu Elise nepřipadala nějak zvlášť jiná, zatímco on ano. Má chuť praštit brýlemi o zem a rozdupat je. Dokonce si už představuje, jak pod botou slyší křupání skla, jenomže vrátit to zpátky už nemůže. O 10 minut později 6 z nich strávil před zrcadlem ve výtahu a nohou blokoval dveře, stojí před domem. Na ulici si musí zvyknout na vzdálenost očí od země. Když se podívá dolů, má pocit, jako by stál na chůdách a země se pod ním propadala. Zpočátku se mu z toho točí hlava. Když se to po pár metrech srovná, vzhlédne. Spatří průčelí budov, okna, květiny na balkónech, zatažené záclony tak ostře, až to zaráží. Rozhlíží se všude kolem, jak je omámený zřetelností věcí, objevuje tvary a detaily. Na chvilku se zastaví a pozoruje muže u okna, jak vytřepává koupelnový kobereček, pak nějakou starou paní, která se opírá skříženýma rukama o zábradlí a na koho si se usmívá. Už zapomněl, že může být, bez jejich vědomí, divákem života jiných lidí. Připadalo mu normální, že dál než na metr či 2 už pořádně nerozezná žádné věci ani žádné bytosti a ponechává je tak jejich paralelnímu životu, jejich samotě. Teď se dívá na lidi na druhé straně ulice, hlavně na ženy, nalíčené, učesané, jak na vysokých podpacích spěchají k metru, slídí polesku jejich hedvábných punčocháčů, kolenou, která zahlédne pod cípem kabátu po jejich vlasech v ranním světle. To je úplně skvěle doplněná ta první část té ukázky, že on se nejdřív rozlíží kolem sebe a teď jako zjišťuje vlastně, o co všecko jako přicházel, čeho všeho může být svědkem, to tam je přesně také napsané. Ale na konci stejně tu jeho pozornost nejvíc upoutají ty ženy, jo? Že tam jako z toho cítí, že přesně to byl ten důvod toho, proč si ty brýle sundal a teď, když si je nandá, tak se takový to představí,
zastaví se, jako se chvíličku rozlížíš kolem sebe a pak tě vždycky upoutá na to, co tě nejvíc zajímá. Že? Jo, no a přesně to se přesně jako stalo jemu. A bylo to tam. Tak je to zvláštní charakteristika, je to jako zvláštní. Já jsem chtěl ještě jenom dodat, že se to autorce fakt povedlo skvěle. Já si vybavuju do dneška, já jsem dlouho nosil kontaktní čočky, když jsem si je potom sundal, tak ono vlastně i rozdíl mezi nošením kontaktních čoček a brýlí je potom poměrně jako výrazný. Já si vybavuju, že když jsem si na ty brýle zvykal, tak jsem poprvé jel do práce, jel jsem tramvají a když jsem vystupoval z tramvaje ty 3 schůdky, tak jsem nedokázal odhadnout, jak vysoko ty schůdky jsou. Jo. A když jsem padal z těch schůdků jako dolů, nebo respektive snažil jsem se jako sejít, tak jsem šlápnul do prázdna a rozmáznul jsem se tam a šla kolem nějaká paní a myslela si, že jsem opilý asi ve 2 odpoledne. Tak jsem tak působil. Jo, ale naprosto tomu rozumím. Já mám přesně takhle v hlavě scénu, kdy jsme byli na nějakém hudebním festivalu a já taky dřív jsem nosila hodně kontaktní čočky, ale ráno jsem nějak šla do umývárky a nechtěla se mi nandavat si čočky, tak jsem si vzala brýle, který jsem nosila opravdu strašně výjimečně. Mm-hmm. Spíš jsem je sebou měla jako takovou poslední záchranu. A vím, že jsem si říkala, herně, jistá umývárka je hrozně do kopce, takhle do kopce to nebylo a přitom ty nohy ale jako prošlapávaly do prázdna a ona to byla rovina. Jo. A opravdu to člověk nedokáže. Myslím si, že kdo z vás, kdo nosí brýle, tak tenhle pocit dobře zná, když pak máte třeba nové dioptrie, tak než si na to zvyknete. A popsaný je to skvěle. Ale já jsem to zatím v literatuře nikdy nezaznamenal. Tohle. Přišlo mi to hodně nevšední, originální. Jo. A minimálně je originální takhle charakterizovat postavu. Jo. My si velmi často s Kačenkou vybíráme scény, které se týkají sexuálních scén. A já jsem si tentokrát vybral samohanu. Na stránce 54 mně přišlo moc zajímavý, jak na velmi krátkém prostoru dokázala autorka žena popsat vlastně mužskou masturbaci během jako fakt chvilky, takže bych tu ukázku rád přečet, přišlo mi to velmi trefné. Cituju. Pozdě v noci se ve tmě svléká. Stopořený úd čeká na jeho ruku. Pozdě v noci vchází do kavárny, poznává sářený těžké vlasy, přiblíží se k ní, obejme jej zezadu kolem ramen, vdechuje její parfém, hladí ji od krku dolů, až ucítí hebkost jejich ňader. V tom mezidobí, které předchází spánku, tiše sténá do ticha. Jo. Že tam vlastně úplně vlastně zkratkovitě, ale hrozně dobře popsaná ta představa. Jo. Která jeho vlastně zrušuje. No. Jo. Musím říct, že my se k tomu pak ještě dostaneme později, ale ty sexuální scény tady v té knížce vlastně opravdu jsou úplně nějaký nový level. Jsem si to sama pro sebe nazvala. Ty strašně ráda používáš slovní spojení, že je něco na dřeň a to zase napadlo jako mě přesně to slovní spojení, že to je prostě fakt jako do totálního extrému zavedený. Jako já jsem si to sám pro sebe nazval jako živočišnost, taková ta sexuální živočišnost úplná. Jo, ale zároveň mně se líbí, jak ten její literární styl je opravdu takový ten jako, že si drží trošku ten odstup a je nepatetický, tak to tomu ještě jako přispívá a musím říct, že tady opravdu vůbec to nepůsobí jakkoliv trapně, upoceně, vůbec ne. Popsaný je to opravdu skvěle, ale myslím si, že k tomu se ještě dostaneme u Sáry, že jo? Já si myslím, že se k tomu dostaneme už tady i u Matějeho. Ne, omlouvám se, u Sáry se k tomu dostaneme, ano. A tady u Matějeho je určitě ještě potřeba zmínit, a už jsme se tady toho lehce dotkli, to jeho autorství. Tak já jsem říkala, že jsem ho vlastně trošku vzala na milost, když on tam má ty svoje pochybnosti o tom, jestli tu knihu teda nenapsal vlastně omylem, jestli si vlastně tohle všechno jako zaslouží. A zároveň i ty jeho obrovské pochybnosti při tom druhém psaní. Až mě trošičku napadlo, jestli vlastně ta touha po té Sáře, která je hrozně spojená s tím psaním té druhé knížky, tak jestli vlastně ta láska k té Sáře není použitá jenom jako záminka, aby tu druhou knihu dopsal. Nebo jestli možná ta kniha není záminka pro Sáru. Těžko jako říct, ale... No já jsem to pochopil tak. A teď mě možná vyvedeš z omylu, jestli jsi to pochopila jinak. Ale já jsem to pochopil tak, že on vlastně tu druhou knihu se k ní nedokázal odhodlat, protože na základě té první se jako vypsal z veškerých jako svých emocí, který
tomu psaní potřebuješ a že se jakoby vyčerpal úplně, kompletně. A ve chvíli, kdy se tam objevila Sára a její dopisy, tak v tu chvíli najednou se v něm začalo něco hromadit. Zase nějaký emoce, zase nějaká touha, která podle mého názoru jako vzrůstala a tím, jak byla větší a větší, tak on o to větší měl potřebu jako psát. Že on se z toho, jakoby to jedno z dalších hlavních témat té knížky, jakoby vypsat se z něčeho. Jo? Takže Sára se jako vypisuje ze svých vlastní zkušenosti a on se vypisuje z nějakého emočního rozpoložení, z nějaký té touhy, kterou v něm ale vyvolává ona, aby se z toho jakoby dostal. A on si je vědomý toho, proto se s ní taky sejít nechce. A on si je vědomý toho, že se s ní jakoby nemůže sejít, protože ve chvíli, nebo aspoň si to myslí, ve chvíli, kdy si by se s ní sešel, tak by o tohle to přišel a on by tu knihu potom už nedopsal. Proto si pořád říká, jako, že musí počkat, až to dopíše a pak se s ní jako sejde. Jenomže se stane, že ho to pohltí. Že? Ono ho to prostě přemůže a on potom už jako přestává ovládat sám sebe a přestává podle mojí dedukce přestane mít dost sebevědomí na to, aby jí mohlo jako potkat. Jo, souhlasím. A pak vlastně už se to opravdu překlene v jednu chvíli do naprostého šílenství a pak do totální apatie. Jo. Já jsem vlastně jako přemýšlela o tom, jestli nebo člověk při tom čtení automaticky předpokládá, že on tu Sáru vlastně miloval stejně jako ona jeho. A právě tady u té... To mi nepřišlo. A právě pak jsem ten názor musela trošičku přehodnotit, že jsem si vlastně řekla, že mi opravdu přišlo, že ta touha po té Sáře, že kdyby ho ten dopis vlastně netrefil v tomhle okamžiku, tak by to nikdy tak silný nebylo. Ona jenom vlastně ten dopis dokázala zcela náhodně vlastně načasovat do chvíle, kdy jeho to takhle totálně pohltilo, ale nemyslím si, že ta touha po ní by byla natolik velká, že to hodně živila i ta touha dopsat tu knížku a celý to jeho rozpoložení, v kterém byl. A že si nemyslím, že by jí vlastně miloval tolik jako ona jeho. Já si to myslím taky, to, co jsi teď řekla naposledy. On to opravdu vnímal a zase jakoby mluvím jako muž, doufám, že tím nikoho neurazím, že opravdu dokáže muž někdy se dívat na ženu čistě jakoby ze sexuálního zájmu a tak jsem to vnímal jako u něj, z jeho strany směrem k té Sáře, když to ze strany té Sáry k Matějovi, to bylo podle mého názoru jako zamilovanost vyloženě jako láska. A když jsme se teda dotkli z toho tématu, tak vlastně jakoby další věc, která mě přišla moc zajímavá, byla vlastně ta změna toho pohledu na ten vztah, který on měl s tou svojí manželkou, s tou Alice. A mám tady jakoby vybranou jednu ukázku, která na hrozně krátkým úseku zase jako poukazuje. A já jsem si to sám pro sebe nazval jako rozdíl mezi zamilovaností, která může jako v některých ohledech podle mě trvat jakoby delší dobu, zvláště když ty dva lidi jsou ochotní na tom vztahu nějakým způsobem pracovat, a lásku jako takovou, která potom jako přichází trošku později. Tak je to stránka 89 dole. Zkusím to najít co nejrychleji. Cituju. Miluje ji, ale už po ní tak netouží. Už ne tak často, ne tak vášnivě. A když vidí, jak ho zblízka míjí, ladně, lehce, aniž po ní vztáhne ruku, jak o sebe zavadí, aniž se dotknou nebo se odchýlí od své cesty, uvědomuje si, jak se od sebe vzdálili. Když lidé žijí jeden vedle druhého, získávají na poznání, na hloubce, ale přicházejí o kouzlo. Všechno už bylo dáno, všechno už bylo obnaženo. Nic už není nedosažitelné. To je zajímavý, tohle je ukázka, kterou jsme si, nebo věta, kterou jsme si, tu s tím kouzlem, kterou jsme si vlastně zapsali oba. A musím říct, že tohle je pro mě hodně silná scéna, pokud si vybavujete, je to scéna, kdy oni se potkají v koupelně a vlastně ještě přednedávnem bylo zvykem, že se sprchovali spolu, ukradli si v tom ranním kolotoči s těma dětma nějakou chvilku pro sebe. A teďka tam vlastně stojí, Alice se sprchuje a on vlastně neschopný čehokoliv stojí za tím závěsem. A je to, za mě je to úplně jakoby filmová scéna, že to úplně vidím před sebou. Ona se sprchuje, on stojí v té koupelně, mezi nima ten závěs, který je strašně jednoduchý vlastně odtáhnout a zároveň je to ta nejtěžší věc na celém světě. A ona potom, já tě doplním, vyjde z té sprchy a on kouká se na ní, jak se utírá ta manželka a úplně slyší to tělo její, jak po něm volá. Si to? Jo. A tohle je vlastně hrozně silný obraz pro mě. To je, tohle se hodně povedlo. Půjdeme na Sáru? Půjdeme na Sáru, no. Tak jo. Proč píše dopisy Sára? Co myslíš? No, to je
důležitá otázka. A já si myslím, on tomu jejich vztahu dal nějaký časový rámec, který dodržel. Ona byla natolik hrdá, že mu k tomu vlastně vůbec nic neřekla. Celý to vlastně přijmula, celý si to odtrpěla a potřebovala znova získat svůj hlas, takhle já to vnímám. Protože on když odešel, tak ten její život se vlastně na 10 let opravdu jako zastavil. Ona byla divákem toho života, proto se dá v těch kavárnách. Jsem tam občas, když jí někdo zaujme, tak se s někým vyspí, ale je to opravdu spíš takový přežívání plutí. A myslím si, že dospěla do bodu, kdy to potřebuje uzavřít a potřebuje se k tomu taky nějakým způsobem vyjádřit. Já si myslím, že ona jako celou dobu na ní opravdu čekala. Že opravdu si říkala, že teoreticky může změnit to rozhodnutí a že pochopí, že mezi nimi bylo něco víc, než opravdu jenom ten sex. A co mi přijde naprosto skvělý, je to, že ona, což se vlastně dozvídáme na konci, že ona na něj přestala čekat, když napsala ten první dopis, což je úplně jako výborný. Na to jsem přesně chtěl navázat, že mi právě přijde jako na otázku, proč píše ty dopisy, bych asi odpověděl tak, že ona se přesně, jak jste zakončila tu svoji pasáž, že se chtěla už konečně od toho jako odpoutat. A tím to ti řekne mnoho psychologů, že když se z něčeho vypisuješ, tak můžeš si to představit tak, že se toho trochu zbavuješ. A já si myslím, že ona to takhle měla. Zároveň měla ale strašnou potřebu, touhu, aspoň tak jsem to cítil já, mu dát najevo, co pro ní znamenal a jak moc kvůli němu trpěla. Nemyslím si, že by ani úplně potřebovala vědět, aby věděl, jak moc jako trpěla, ale aby jako věděl, co ona všecko prožívala, co všecko jako přesně jak jsi říkala, ty dny, večery prosazený v těch kavárnách, kdy vlastně se neúčastnila vlastního života a byla jenom tím divákem. Jak chodila mezi ty davy vlastně, aby jakoby cítila kontakt jako s lidským tělem a tak. No, ale jako kdyby byla úplně jako spražená, opařená jako člověk, který jako kdyby našel svoje štěstí, o to štěstí o 4 měsíce později přišel a teď sbírá 10 let jako odvahu a sílu k tomu, aby znova si aspoň dodal jako odvahu k tomu, aby o to štěstí znova jako usiloval. Jo. Aha. Což naprosto rozumím a každý, kdo byl nešťastně zamilovaný, tak si myslím, že tomu pocitu rozumí. Souhlasím. A já si jenom nemyslím, že by mu tím vlastně jakýmkoliv způsobem chtěla ublížit. Ona jenom potřebovala dát zvuk tomu svýmu hlasu, udělat zatím nějakou tečku, přesně říct mu, aby pochopili, jak moc ho milovala. Ale nemyslím si, nebo z těch dopisů na mě vůbec neplynuly výčitky. Naopak ty dopisy byly vlastně strašně, nebo za mě, já jsem je tak vnímala, že byly hodně smířlivý, spíš takový jako vysvětlující, ale vlastně strašně jako něžný, jo? Že to nebylo tak a teď na tebe potřebuju všechno vykřičet. Na druhou stranu ona říkala, jak mluvila v tom přítomném čase, v těch dopisech, tak vlastně říkala, čekám tady na tebe v kavárně debilů. A tak, jo, že to tak, pardon, zase naše francouzština. Ale bylo to přesně o tom, aspoň tak jsem to vnímal já, že ona mu dávala najevo, hele, přijď za mnou, zase se ti oddám úplně celá, ale ona na konci té knížky se dozvíme, že to tak nebylo. Že to tak nebylo a teď se mi vlastně úplně vybavila v hlavě scéna, jak on vlastně kolem té kavárny jako chodí, vždycky tak jako zrychlí, nahlídne dovnitř a je z toho vlastně celý jako nervózní. A jediný okamžik, kdy on do té kavárny vejde a opravdu si tam jde sednout, je ve chvíli, kdy jí vlastně na té ulici potká a ona jde někam na metro a jde opačným směrem od té kavárny. Takže on se s ní vlastně potkat nechce. On do té kavárny vleze ve chvíli, kdy ví, že ona šla opačným směrem. I tak je nervózní, ale sedne si tam za stůl a snaží se vlastně to vidět jako jejíma očima a představit si, jak ona tam jako sedí, ale vlastně si je dost jistý, že jí tam nepotká v tu chvíli, což je taky fantastický. Na druhou stranu, když potom dopíše ten román, jak jsem mluvil o tom, že už vlastně nemá tu odvahu k tomu, aby teda jí kontaktoval, tak ale jako kdyby pokoušel tu štěstinu, vlastně chodí kolem toho jejího domu a tak, no. A chodí do těch obchodů, nevím, do čeho tam, do nějakého toho supermarketu a vždycky, a že vlastně zkouší ty místa, kam jakoby chodí ona, aby se díval na svět jejíma očima, ale vlastně jakoby neudělá ten krok, že by u ní jako zazvonil a to jo. Že... A vyloženě jako cíleně pro tu konfrontaci šel, nebo pro nějaký ten kontakt. Takže z toho já jsem si sám pro sebe vydedukoval, že fakt ho
fakt ho to jako přerostlo a on ztratil to sebevědomí, kterým ale celý život jako oplýval, že jo? Jo. Já musím říct, že co se mi ještě u Sáry hodně líbilo a myslím si, že už se to projevilo i u Matějeho. A to je to, jak autorka těm postavám dává fakt zvláštní tu charakteristiku, takovou jako hrozně netradiční, originální. U toho Matějeho to byly ty brýle. A já jsem si tady vypsala vlastně pár věcí u Sáry. První moje poznámka je teda, že je mi mnohem sympatičtější než on. Ale jsou to drobnosti, jako to, jak mu popisuje, že pro ní rok začíná v září, že vždycky v září cítí nějaké jako vzrušení, že něco nového začíná. Nebo další drobnost. Pořídila si tu jeho knihu, když teda vlastně najednou ho viděla všude a strčila tu knihu do kabelky, aby se trochu opotřebovala vlastně, aby dostala patinu, než jí začne číst. Má plnící pero, který má od svých 11 let. Přesně vysedává po těch barech jako divák, chodí do těch davů. To jsou vlastně taky hrozně netypické charakteristiky, které nám ale zároveň o té postavě podle mě dokážou netradičním způsobem říct hrozně moc. Jo. Takže to jako za to autorce opravdu tleskám, protože tohle je hodně povedený. No, já jsem se zmiňoval už v pasáži, myslím, o Matě, že mně přišly jako naprosto fantastický chvíle toho jejich fyzického spojení. A já jsem si právě u Sáry vybral jednu pasáž z jejího dopisu, ve kterém ona ho jakoby vzpomíná na to, jakou touhu vůči němu jakou touhu vůči němu vnímala ve chvíli, kdy právě spolu randili. A přijde mi to přesně, jak jsem mluvil o té živelnosti, tak tady ta pasáž mi přijde úplně jako nejživelnější jako ze všech těch, co tam byly. Takže cituju. Potřebovala jsem tě mít v sobě. Líbilo se mi, když do mě surově vnikáš, sotva přijdeš, když mě položíš na stůl, na břicho, vyhrneš mi sukni, dokonce bez jediného slova. Líbila se mi tvoje nedočkavost. Tvůj dech na mých zádech. Jak jsi mě chytal za krk nebo za vlasy, jak jsi mě zvedal tak silně, až mi málem ruplo v zádech. Zbožňoval jsem, když jsem ležela rozprostřená na prostěradle a moje tělo pořád volalo po pomalém laskání, které předcházelo tvému vzplanutí. Vzpomínám si na ty podzimní večery, kdy jsme u ondaní z hodin milování chodívali ven na večeři. Jo, tohle je taky si to měla zapsanou. A ještě jak je to jako sexuální scéna jako v dopise. Jo, že ona jí popisuje v dopise a ten dopis mu opravdu jako skutečně odesílá, tak to ještě získává na mnohem větší jako intimitě. A je to hodně povedený. Zároveň mě to přivádí vlastně k jedné noci, kdy tohle spolu necítili a je to přesně on se s ní jednoho prosincového večera rozejde, což já vnímám trošku jako bod 0 pro oba, nebo minimálně pro Sáru určitě ano. A on se vlastně ještě jednou vrátí. On jednou v noci se k ní vrátí, ona ho obejme mezi dveřma a on se jí tam vlastně jako vybrečí. Jo. Ale opravdu jakým tím hrdelním pláčem tý úplný jako beznaděje. A nevím, jestli jsi to měl stejně, ale to je za mě nejsilnější scéna té knížky. No a taky největší jeho chyba. Protože ona tam sama v těch dopisech přiznává, že kdyby se tohle nestalo, tak byla ochotná a připravená na to se z jejich rozchodů, asi to tak můžu nazvat, jako vzpamatovat. Když potom se stalo tohleto, tak ona si, aspoň tak to vnímám, myslela, že pro ní opravdu jako něco znamená. On to vlastně hrozně pokazal tou jednou větou, kde on tam řekne, nevím, jestli mám sílu. Jo, no. Ale my si vlastně úplně nejsme jistí jako sílu na co, ani Sára si tím není jistá. Není, ale podle mě si to vysvětlovala, jako zase moje dedukce osobní, ale vysvětlovala si to jako, že nemá sílu na to, aby třeba opustil svoji rodinu. Jo. Jako pro mě to bylo jakoby nějaký hození naděje, hození lasa, znázorňující naději, že možná se k tobě vrátím. A díky téhle větě vlastně jí se opravdu na 10 let jako zastavil život. Jo, takže já třeba tohle vnímám jako výraznější jako moment, než to, podle čeho je nazvaná ta kniha, kdy se jako rozešli. No. A tohle to bylo něco, co dělat neměl. No. Neměl, ale zároveň to vlastně bylo hrozně silný a já tam pro něj pořád tu špetku toho pochopení vlastně mám. Jsem rád, že se tak hezky doplňujeme v tom pochopení. Pojďme na Alice. Mně
se moc líbilo a hodně to cením. Když občas čteme o těchto situacích, o tom, kdy v manželství dojde k nějakému odcizení a je to psáno, dejme tomu z pohledu toho muže, tak hodně často tam vlastně bývá ne úplně hezky ta manželka vykreslená, jo? Že jsou tam přesně taky ty věci a ona už mě nepřitahuje a ona je taková a má takovýhle špatný vlastnosti. A já tady hodně cením, on o ní vlastně, nebo Matěje, potažmo vlastně spisovatelka, tady o té ženě pořád ale mluví s obrovským respektem a s obrovskou láskou. On tam pořád prostě říká, já ji jako miluju a je to žena, kterou jsem si vybral pro svůj život. A pořád o ní mluví, jak ona je optimistická a taková jako všeobjímající pro něj. Tak tohle jsem na tom hodně cenila. A on vlastně třeba i v té scéně, jak jsme se o ní zmiňovali v té koupelně, tak pořád o ní mluví i třeba z toho vizuálního hlediska, že mu pořád přijde atraktivní, je tam myslím nějaká scéna, kdy tam popisuje a popisuje ji tam jako objektivně opravdu krásnou ženu a takže vlastně k ní nijak nezahořknul. Na druhou stranu, on k tomu vlastně jakoby důvod úplně neměl, jo? Protože třeba pro mě je ta postava jako nejsympatičtější úplně. Souhlasím. Protože ona pro mě prokázala úplně obrovský množství empatie ve chvíli, kdy začal psát ten román, tak ho prostě nechala být, ať si teda tím projde sám, protože on do toho nikoho zahrnovat nechtěl. A když už to přestalo být únosné, tak se rozhodla, že zkrátka s těma synama musí odejít a nechala ho, aby se v tom, když se v tom chtěl vykoupat sám, respektive když si tím obdobím chtěl projít sám, tak ho nechala. A vlastně na konci té knížky se dozvíme, že když už si tím jako prošel a sám se ozval a pozval jí na ten oběd, tuším, tak tam už je, já nevím, jak to četla ty, ale podle mě už se jako evidentně znova vrací zpátky k sobě. Jako minimálně je tam opravdu nějaká naděje toho, že na ten vztah půjde znova navázat. Zároveň ona mu dala opravdu těch příležitostí strašně moc, ona tam pro něj byla a říkala, já cítím, jak se mi vzdaluješ, pokud mi neřekneš, co se děje, nemůžeme s tím nic dělat. Stejně tak potom ho posílala někam pro pomoc, když už on se opravdu propadl do totálního šílenství. Já jsem zároveň jako hodně silný moment vnímala to, kdy on vlastně v tom bytě začne cítit ten pach toho schnilého masa a byl to moment, kdy jsem si říkala, tak a to už je definitivně úplně v háji. A byla to ta chvíle, kdy ona řekne, že je takhle cítit on a že on se tak vlastně cítí sám a tam už je čtenáři dost jakoby jasný, že jako 100% odejde, že to jako jiný řešení mít nemůže. Zároveň já jsem vlastně moc ráda za tu naději, kterou na konci té knížky ten jejich společný oběd jako čtenáři dává. Já jsem si totiž celou knížku jsem se strašně modlila, aby se ten Matěj s tou Sárou vlastně vůbec nepotkali. Že to by ten konec vlastně strašně zkazilo a jsem hrozně ráda, že to vlastně dopadlo takhle. Jo. Já taky. Já říkám, já jsem to opravdu přečetl tak, že se k sobě spolu vrací a protože ten Matěj si uvědomil i díky tomu poslednímu dopisu, že to celé bylo všechno jenom přelud. A že si zase sundává brýle a zase se chce dívat jenom na ty své nejbližší a nechce se nechávat rozrušovat okolím. Vrací se do bezpečného prostoru. Ale zajímavá postava, která se tam objevuje, myslím, jenom jednou nebo možná dvakrát. Je jakási záhadná žena v klobouku. Žena v klobouku, která mu říká pane. Která mu říká pane. Jaký názor jsi měla na ní? Proč tam vlastně byla? No já jsem o tom hodně přemýšlela, protože ta postava mi přišla hodně symbolická. Chvilku jsem jí dávala takový podoby jako nějakého jako svědomí a podobně. Ale vlastně nakonec se mi opravdu líbí myšlenka toho, že to byla vlastně napůl taková jako bezdomovkyně. Tam je i řečeno, že bydlí v nějakém hostelu levným. Jo. Tlačí si sebou tu kárku, že jo, ten vozíček. A je to možná jenom někdo, koho on potřeboval potkat, někoho úplně cizího mimo ten příběh, kdo mu byl schopný dát nějaký náhled. Jo. Mně přišla hrozně zajímavá ta postava. Připomněla mi z filmu Láska nebeská mistra Beana, jestli si vybavuješ. Jo. Když tam balí ten dárek. Jo, jak se tam balí ten dárek a trvá mu to záměrně dlouho, že jo. Já jsem slyšel nějaký komentované promítání tohohle filmu a ten režisér, nevybavím už si, jak se jmenoval, říkal, že on měl vlastně
spodobňovat jako boha, který se snaží mu dát najevo tomu chlapíkovi, co kupoval, že jo, ten kterého hrál báječný Alan Rickman. Okay. Tak, že on dělá chybu a tak. Takže vlastně to měla být jako stělesnění jako boha trošku, jo, takovýho toho, té postavy, která pomáhá tím, že nepomáhá. No a to mi vlastně jako připomněla tady ta paní v klobouku a strašně se mi líbila vlastně jejich dialog, který oni vedli ke konci knihy, který jsem si připravil. Na té lavičce, vy. Na té lavičce jako poslední svoji ukázku. Takže Matěj si s ní vlastně povídá. Cituju. Myslíte, že se člověk může vrátit k ženě, kterou miloval jinou výjimečnou láskou, o které si myslel, že už na ní zapomněl? Vrátím vám otázku, pane. Co pak se opouští žena, kterou člověk miluje? Oběť, trest, sebezapření, to je, promiňte mi, dobré tak akorát pro literaturu. Když milujeme, musíme odejít, miluju tě, protože tě opouštím, ani s tebou, ani bez tebe, dovolte, abych se zasmála. Když člověk miluje, tak se upne, drží se jako klíště, pane, přisaje se, protože pak už žádné meze nejsou, není jiná volba. A co když to byla láska bez oddechu, láska nesnesitelná? Láska je už svou podstatou nesnesitelná. Láska je otevřená rána, doslova. Zpočátku čistá a ohraničená, brzy začne krvácet, někdy se infikuje, jindy zaschne, svědí, udělá se na ní tmavý strup, který se snažíme nestrhnout. Láska se vždycky promění v jizvu, více či méně velkou, více či méně nenápadnou. Nejde o to, jestli je láska snesitelná nebo ne. Jde o to, jestli se chráníme nebo se vydáváme v šanc. Jestli se držíme v bezpečí nebo se zcela odhalíme. Jestli jsme připraveni nést stopy svých příběhů přímo na kůži. A kromě toho, že to je za mě úplně geniální popis lásky, vlastně i trošku jako ošklivý s tím strupem a svěděním a infikovanou ránou a podobně, ale zároveň vlastně strašně pravdivý a obzvlášť ten konec, proto se rozhodla Sára. Ona si teda Matěje bude další jizva na jejím těle, my víme, že už má jizvy na zápěstí, že jo? Tak se rozhodla, že on bude další jizvou na jejím těle a že je na čase dát si v šanc vlastně znova po těch 10 letech té stagnace. Ne, tohle je taky. Myslím si, že noc, kdy on se k ní přišel vyplakat a přesně tahle scéna jsou asi nejsilnější pro mě z té knížky. Já teda nevím, jak ty, ale třeba zvláště tady u té scény, já jsem si strašně vzpomínal na toho Filipa Bessona. Tam to přesně bylo stejný téma, jo? Jako buď to prostě zůstaneš uzavřený a budeš dělat jako se nějak, anebo se skutečně otevřeš úplně naplno. A dáš se v šanc. A dáš se v šanc, protože jedině přesto se dá. Můžeš nechat poznat od někoho, kdo tě má rád. Je to tak. Já jsem si totiž na začátku té knížky, nebo asi do půlky, jsem si myslela, že tahle knížka je postavená vlastně jenom na nich dvou, na Matějem a na Sáře, a že všichni ostatní jsou vlastně jenom takový kompars, který tam kolem nich jako pobíhá. Byla jsem moc ráda, že Alice potom dostala taky svoje slovo a prostor. A zároveň žádná z těch postav tam není náhodou a má tam nějaký svůj důvod a nějaký svůj účel. A narážím tím třeba na postavu té novinářky, protože vlastně tím jejich rozhovorem na začátku celá ta knížka začíná, že jo? Už tam se vlastně trošičku v náznacích dozvídáme, že Matěj prostě bude takovej Don Juan, protože se tam říká, sedí proti mně, cítím její parfém, jindy už bych jí vlastně sahal na stehno a o něco bych se jako pokoušel. A zároveň to tak jako hezky otvírá jako k němu dveře, protože on tam, to je hrozně, mně to přišlo jako dost zajímavý spisovatelský fígl, kdy on si říká, mohl bych jí říct pravdu, mohl bych jí říct tohle, teď tam vlastně za sebe vysype, jak se cítí a pak je, ale usměju se a neřeknu jí to. Takže postava se to nedozví, ale čtenář jo, tak to mi přijde taková dobrá jako výhybka. Zároveň ta novinářka tam vlastně pořád hraje roli, že ten příběh otvírá a v rámci Matěje ho i uzavírá, protože oni se potkají ještě na konci, kdy on jí tu pravdu řekne. Na začátku jí neřekl, teďka na konci tu pravdu řekne a ona je ta, která mu říká, otevřte ten poslední dopis. Jako je to vlastně strašně potřeba, takže tu novinářku já vnímám jako takový symbol začátku a konce trošku. A
Pojďme se pobavit o tom konci. Matěj, ten tak Sářin dopis otevře. On udělá dobře, že ho otevře, že jo? Protože se tam dozví to, co se dozvíme i my. Zároveň to z něj snese vlastně určitou tíhu rozhodnutí. A takovou že to Sára udělala za něj vlastně. Ano, přesně tak. Ona ho sice ale dostala se do té situace na základě jejich dopisů, ať ji vnímáme jakkoliv, ale zároveň jí se podařilo vlastně ho z té pozice, do které se dostal postupem času, dostat svým vlastním rozhodnutím, který ona učinila už, když rozepsala první dopis. A to mě se moc líbilo. Stejně jak on tomu jejich vztahu na začátku dal nějakou časovou trvanlivost a ohraničení, tak stejně tak ona to udělala s těma dopisama. Ona už když psala první, tak věděla, že to chce zkusit někde znova. Že 10 let stačilo. A že prostě už na něj a už s tím prvním dopisem přestala čekat. A taky tomu dala vlastně časový ohraničení. Mně tam hrozně líbí ta část, kdy ona se vlastně rozhodne pro toho barmana, koupí si ty nový šaty, aby se mu líbila, je celá nervózní a jde mu něco říct. A to, co mu říká, je, cituju: Ošoupala jsem židle ve všech kavárnách v okolí, než jsem zakotvila v téhle. Přečetla jsem hromadu knih a zdá se mi, že jsem celé měsíce nespala. Ztratila jsem plnící pero, které jsem si opatrovala od svých 11 let, ale teprve teď jsem si uvědomila, že chci žít naplno. Koupila jsem si černé šaty a nové džíny a teď hledám někoho, kdo by mě odvedl daleko odtud. I kdyby to mělo být jen 10 metrů. A on se na ní dívá, odhrne si pramen vlasů, který mu spadl do obličeje, naleje vodku a usměje se a řekne: končím ve 2. Takže to má dobrý konec. Což je za mě naprosto geniální konec. Ono vlastně jako končí dobře vlastně jak pro ní, tak pro něj. Že se prošli nějakým obdobím a teď on se vrací ke své ženě, ona konečně se dokázala osvobodit po 10 letech čekání. A hezký. Na to, jak vlastně člověk během toho čtení cítí docela úzkost v některých chvílích a opravdu velký smutek, tak si myslím, že ten konec jako otvírá velkou naději pro ně, pro oba. No tak jo. Tak jo, moc děkujeme, že jste si s náma poslouchali, zapovídali jste si s náma o této knížce a budeme se těšit za měsíc. Budeme mít tentokrát jednoho českého spisovatele. A moc se na něj těšíme. Mějte se moc fajn.